Rádio Orlicko, kulturní servis. Kulturní servis. Hi, what's your name? Priscilla Boyer. You like Elvis Presley? Po biografickém filmu Elvis, ve kterém se minulý rok zahrál hlavní roli Austin Butler, přichází nový životopisný film Priscilla, který vypráví o životě manželky krále rock'n'rollu. Just what is the intent here, Mr. Presley? You got women throwing themselves at you. Why my daughter? Well, sir, I happen to be very fond of your daughter. Hlavní roli stvárnila Kaylee Spiney a Elvis se zahrál Jacob Elordi. Snímek režírovala držitelka Oscara Sofia Coppola. You don't have to worry about it. V roce 1959 potkává 14-letá Priscilla o 10 let staršího Elvise. Jejich setkání je osudové. Po boku hudební ikony Priscillu čeká život plný večírků a zábavy, ale i citové manipulace a hádek. Režisérka podává stylizovanou podívanou na kompletní mýtus okolo Elvise a jeho turbulentního manželství, zahrnující lásku, zklamání, fantazírování a slávu. Kinech od 30. května. I want a life of my own. Lucie Šmítková, Rádio Orlicko. Kulturní servis.